Herec a idol mnoha žen Lukáš Hejlík zmizel z obrazovky, rozhodně ale nezahálí. Stále má plný herecký program a navíc si najde čas na pomoc těm, kteří to potřebují. Před několika měsíci se stal patronem nadačního fondu Propojeni. Lukáš Hejlík není jen hezkou tváří. Jako patron nadačního fondu Propojeni se o lidi, kterým fond pomáhá, zajímá. Dokonce za nimi jezdí osobně. Sám právě teďka i s Mirkou objíždíme právě další klienty a vždycky tu určitou pomoc předáváme. Je velkým přínosem, když jsme byli předávat penízky Anitce Jochový, tak v podstatě taková ta radost té maminky, že tam vidí někoho mediálně známýho, byla obrovská. Mnohem radši budu třeba teďka přímo jakoby patron jednoho projektu, pro který se třeba můžu dál jakoby věnovat se tomu prostě pořádně a úzce, takže dělám to rozhodně rád. Lukáš vyrazil s naší kamerou na procházku s Eliškou, která je pár let po úrazu. Nadační fond Propojeni právě pomáhá sehnat peníze na elektrický vozík. Si budu moct dojet sama nakoupit, nebudu potřebovat žádného asistenta. Budu moct být víc jakoby soběstačná, budu si moct udělat prostě opravdu výlet a už se na to vyloženě těším. Eliška má teď totiž vozík mechanický, se kterým je velmi náročné překonávání jakékoliv delší vzdálenosti. Nový takzvaný skútr má dostat v rámci velké akce pořádané právě nadací. My se chystáme na jeden benefiční koncert, který proběhne 3.5. na Grébovce v krásném prostoru Vily Grébovka v Havlíčkových sadech. Lukáše taky už brzy uvidíme na obrazovkách naší televize ve zbrusu novém seriálu. Bára Hlaváčková, televize Prima.